Dobrý večer vám všem, kteří jste dnes přišli do kulturního domu Ládví na již 41. vánoční koncert souboru Valášek. Valášek je součástí mého života již 32 let. Jako tříletou mě do Valášku přivedla moje maminka, protože už si absolutně nevěděla rady s mojí hyperaktivitou. A myslím, že udělala dobře, protože jsem jí ve Valášku skvěle uplatnila. A díky Valášku jsem získala spoustu přátel, viděla kus světa a Hanka se stala takovou mojí druhou mámou. A proto je mi nesmírnou ctí vás tímto koncertem dnes provázet. Za kulisí čeká mnoho účinkujících a já věřím, že všichni do jednoho vám přinesou tu pravou vánoční atmosféru. Přeju hezkou zábavu. Yeah!
velikou hrůdu tvarohu a z barana uzený nohu. A já odráž menu sladkého, vezmu do čbána velkého a k tomu trochu ořechů, lebo jich mám doma 5 měchů. A ještě mu dám pytel suchých hrušek, aby ho nebolel břušek. A ty, Mikšu, co ty dáš? A ty, Jurko, co přidáš? Já dám se na 3 hrudy a říci se 3 sury. A já takovou klobásu, co se 3x opášu. Dám dobře hršle maku a jedno věž do zemňáku, však matička mu uvaří kašu. Vědna, tam už běží, už utěká ze dveří. Nese smetánky v sklenečku, hrudku másla na kašičku, aby se napapal a též aby neplakal. Pastýři k Betlém pospíchají a hore to, co pískají, halinkují, ovečky za nima poskakují, zarožení děťátka starají. Hopsasa, tylily, baláškové tancují, zpívají, všetci se radujme, pacholátku, nemrňátku, zpívajme! Pasur, on se seuraa, on
polský pásur, vezeluj pásu, on se z chodca do dolíty, půjdenem mu na balíty, a se bude smáti, a my budem hráti, a se bude smáti, a my budem hráti.
Na rodinu.